O uplynulém víkendu odehráli litoměřiští Killers domácí utkání proti Teplicím ve druhé národní hokejbalové lize. Své zápasy na domácím hřišti odehráli také jejich kolegové ve druhé oblastní lize. Vstup do nedělního utkání proti Teplicím nebyl pro domácí tým příliš šťastný. Po uplynutí pouhé minuty hry byl totiž vyloučen Chvojka a hosté tuto chybu potrestali. V 11. minutě navíc přidali druhou branku. Do druhé třetiny vstoupili litoměřiští více koncentrovaní a zlepšili hru. Svou aktivitou po pár vteřinách snížil na rozdíl jednoho bodu Pechan a ve 23. minutě srovnával Rigl. Domácí Killers byli v této třetině disciplinovaní, nedopustili se jediného faulu a v 27. minutě se po střele Hubeného ujali vedení. Když navíc po zahájení poslední části při hře 4-4 skóroval Rigl, vedli domácí už o dvě branky. Následovalo ale vyloučení Brabce a hosté snížili na rozdíl jednoho bodu. Po dalších 54 vteřinách už bylo srovnáno. Ve 40. minutě byl vyloučen hostující hráč, domácí však úspěšně zakončit nedokázali. Navíc hráč soupeře se po návratu z trestné lavice dostal do samostatného úniku a překonal domácího brankáře. Tím stanovil domácím hořkou prohru 4-5. V neděli odehráli své utkání také Killers B, a to proti Ústí nad Labem. Domácím se v tomto utkání střelecky dařilo. Již v první třetině nadělili soupeři neuvěřitelných 6 branek a v poslední třetině přidali další 3. Celkově zvítězili pohodlně 9-4. V pátek proti sobě nastoupili dva týmy Killers. Lépe se vedlo opět týmu B, který porazil starší Dorost Vysoko 10-2 a náleží mu první místo v tabulce.